Tak 3, 2, 1, 1. Čau, já jsem Tomáš a vítám tě u nového dílu podcastu Vizuálno. Projektu, který se zabývá tvorbou. Od fotografie až po film. Od blogu až po sociální sítě. A nakonec se týká i samotných tvůrců. Jejich cestou úspěchů i neúspěchů. Půjdeme do hloubky a upřímně. Teď a tady. Takže dost keců a jdem na to. Podnikatel, online marketák, affiliate manažer Dušan Souček. Čau Dušane, slyšíme se? Ahoj Tomáši, slyšíme se báječně, díky za pozvání. Super, super. Ty, co nás sledují na YouTube, tak nás dokonce i vidějí, takže paráda. Hele, první taková úvodní rozjezdovka. Na čem aktuálně makáš? Co tě teďka baví? Povídej. No to jsou dvě otázky, jo. Na čem teďka makám a co mě aktuálně baví, to jsou úplně rozdílní věci, jo. Na čem teďka makám? Můj hlavní projekt je Affilbest a teďka jsme dokončili některé projekty, které jsme si naplánovali od začátku roku a volně se to přesunulo k jednomu dalšímu projektu a to je vlastně nějaká aktivní správa všech těch našich programů, který máme ve správě. Což se děje jakoby kontinuálně po celou dobu, nicméně teďka se chci do toho trošku víc opřít a dělat to víc jakoby na nějaký denní bázi. Takže to je to, co teďka dělám. Samozřejmě mě to baví, takže je to i odpověď na tu druhou otázku. Já jsem si chtěl právě trošku rejpnout, když říkáš, no tak to ti, musíš to propojit, že jo? Co děláš, to tě musí přece i bavit. Ideálně, v ideálním případě jo. Já úplně jako nejsem zastánce toho, že tě to musí vždycky 100% bavit, protože si myslím, že ty výsledky se dějou, když děláš tu práci, i když tě nebaví. Nejenom, když tě baví, jo. Já úplně jako nejsem zastáncem toho, že musíš mít pořád to flow, pořád být natěšený a nastartovaný a happy. Ono to jako furt nejde. Často prostě drhne, nefunguje to a právě i v těchto těch momentech jako musíš prostě jít a makat dál. Takže tak. Jo, to je super. To je super, že o tom mluví, že to tady můžem trošku popíchnout ty lidi, kteří dneska tohle je hodně jako vnímaný jako takový už pomalu buzzword, že jo, jako flow, že všechno musí být jako ve flow, musí dělat, co mě baví a tak dále, ale ono to je hodně na to koukaný jako hodně zjednodušeně, přesně jak říkáš, prostě musí tam, vždycky to nemusí být jenom takovýhle, ale vždycky tam je nějaká dřina a občas si musím je odpírat a dělat prostě třeba věci, co mě úplně nebaví. Takže jsem rád, že tohle to říkáš, to je super. Hele, já vlastně Dušana vnímám jako velice zkušenýho affiliate manažera, člověka, který má za sebou hodně úspěšný kampaně, co se týče afilu. Jak ses vlastně k tomuhle dostal? Nebo možná půjdeme ještě trošku víc do hloubky, jak ses vlastně dostal k online marketingu a tomu podnikání online jako takovýmu? To je strašně dlouhý příběh. Kolik máme času, Tomáši? Hodně. OK. Dobrý, no hele, když přeskočím tu kapitolu, kdy jsem podnikal v offlineu, vrhneme se teda rovnou na ten online, tak to začalo nějakým e-shopem. Měl jsem e-shop s nábytkem a to byl takový můj první pokus se prosadit v tom onlineu. Úplně to nedopadlo. Nicméně mi to ukázalo úplně nové příležitosti, nové možnosti. Zjistil jsem, že tady existuje nějaký internet. Jo. Do té doby já jsem netušil vůbec nic o marketingu, o e-shopech, o reklamách, o Facebooku. To bylo prostě zero. A díky tomu e-shopu já jsem tohleto vlastně začal všechno objevovat, zjišťovat se, jaký to má možnosti a takže i když to jako nedopadlo, i když ten e-shop jsem zavřel, skončilo to, tak já to doteďka považuji vlastně jako za nejlepší krok, který jsem mohl udělat, protože mi to otevřelo cesty k tomu onlineu. Takže tam to tenkrát nějak začalo, to je zhruba, já už pomalu ani nevím, možná 7-8 let zpátky a volně to pokračovalo do takový té
zlatý éry toho infopodnikání, kdy to tady začínalo, bylo to všude kolem. Vznikly dva tábory, jedni to začali strašně nenávidět, druhý to začali strašně milovat. Tak já jsem se k tomu nějak přichomejt a začal jsem dělat svoje první e-booky, svoje první kurzy, začal jsem to prodávat, říkal jsem, jak jsem byl strašně úspěšný, samozřejmě to vůbec nebyla pravda. Nicméně, takový společný jmenovatel, který kolem toho byl, to právě ten Afil. S tím příchodem online podnikání se zvedla i mnohem jako větší zájem nebo vlna toho Afilu a mě to jako totálně pohltilo, nadchlo a drží mě to doteďka. Jo. Vlastně ta myšlenka, že jako prodáváš pasivně nebo vyděláváš pasivně na to internetu, což je trošku v uvozovkách, ale díky tomu Afilu je to vlastně reálný a vlastně možný, jo, protože affiliate marketing není nic jiného než online marketing. Musíš prodávat, dělat marketing a prodávat ty produkty někoho jiného. Nicméně odpadá tam ta nutnost ten produkt vytvořit, udělat, starat se o ty zákazníky. Takže ty se vlastně staráš jenom o to přivádění toho trafiku, jenom o to, aby si přivádělo objednávky. Což je obrovské zlehčení celého toho online podnikání. Takže tohle to mě nadchlo, tohle to mě baví a tohle to celý těch 7 let, nebo jak dlouho jsem v onlineu, nějakým způsobem dělám. Došlo to až tak daleko, že jsem potom začal vlastně ty kampaně spravovat a teďka mám už několik kampaní jako ve správě, ale k tomu se předpokládám asi dostaneme. No, na začátku prostě byla taková jako jednoduchá myšlenka, že ten affiliate marketing umožňuje prostě vydělávat peníze strašně jednoduše. Jsme nakousli teďka hodně oblastí. Když se ještě vrátím trošku zpátky, ty jsi tady nakousnul, že vlastně začínal jsi i v offline marketingu. Dejme tomu, že to byly nějaké začátky podnikání? Já to opravím, jo. Já jsem nezačínal v offline marketingu, já jsem začínal v offline podnikání. Jo. A žádný marketing jsem nedělal. Dobře. Táta má truhlárnu, takže přirozeně a podniká vlastně celý život se výrobou nábytků a truhlářských výrobků. Takže já jsem od střední školy nebo od základky měl úplně jasno v tom, jako co budu celý život dělat. A nějaký internet a něco takového, to mě vůbec nezajímalo. Mm-hmm. Takže už na střední škole, vlastně už na základce jsem vyráběl nábytek a prodával to holkám o češtině. Pak to celkem přirozeně jako přešlo k tomu, že jsem teda začal podnikat s tátou, takže jsme si dělali svoje kšefty, takže já jsem byl víceméně jako sám na sebe. Vystudoval jsem zároveň obor navrhování interiéru díky tomuhle tomu, takže z výroby nábytků se potom stalo zařizování interiéru a vlastně komplet na míru, jako celý interiér. Takže to bylo jakoby moje offline podnikání a jako mě to vlastně donutilo dívat se jako i po jiných možnostech, protože já jsem člověk, který jako má rád peníze, který rád jako vydělává, rád si je užívá a když jsem si chtěl v tom offline podnikání jako vydělat nějaký peníze, tak to bylo sakra tvrdá práce, když to tak řeknu. Jo. Tenkrát jsem úplně jako ještě neuměl takový ty věci jako pořádně delegovat, rozdělit si práci. Tak já jsem neuměl nic jiného, než prostě pořádně zabrat, což se rovnalo to, že jsem vstával třeba v 5 hodin a šel spát ve 2. A celý ten den jako jsem strávil na dílně, makal, vyráběl, dělal rozpočty pro zákazníky, ty pak říkali, že to nechtějí, protože jsem drahej a tak dále a tak dále. A furt tohle to bylo do kolečka. A to člověka unaví tohleto, že jo. Když furt jakoby maká, furt maká a ten pořádný výsledek, po kterém jako touží tam, pořád nějak není. To celkem přirozeně, jako člověk začne koukat po jiných možnostech, rozhlížet se. No a objevil jsem prostě ten internet, říkal jsem si, tyjo, to je asi dobrý. Pamatuju si, jako, že tenkrát jaký první pokusy, tak to byly takový ty různý klikačky na internetu. Hele, v jaký to bylo době? Mě by zajímalo, jak tenkrát vlastně internet vypadal jako v tu dobu, když se ho objevilo. Jaký jsme zhruba době? Možná nějaký 2010 nebo něco takového. Mm-hmm.
Já úplně přesně nevím, jak vypadal internet, protože do té doby jsem se o něj moc nezajímal. Jo. A potom to šlo už jako strašně rychle a nějak jako pořádně to období toho začátku si úplně nepamatuju. Pamatuju si ty věci kolem toho e-shopu, ty byly docela, to byla velká škola. Ale vím, jakože na začátku to byly i takový ty testy, různý klikačky a vyplňování dotazníků. A vydělával jsem halíře, jako byla to pecka. To si taky pamatuju, no. To jsem taky procházel takovýhle věci. Ale tam jsi vlastně perfektně asi teda odpověděl, když tak to upřesní, ale předpokládám, že tato ta ohromná jako dřina v tom offline podnikání, tak vlastně bylo ten největší motiv. Přejít, vyzkoušet něco nového, přejít třeba na ten internet a tam třeba pokračovat mnohem, dejme tomu, efektivnějc, mít víc času, víc peněz, objevit nějakou výhodu v tu chvíli, nějaký prostě market, který, dejme tomu, začínal. Úplně přesně si to řekl. To byla jakoby ta hlavní motivace, ten hlavní důvod, proč jsem zkoušel něco jiného, něco nového. Protože jsem prostě z Caracas Sports říkal, že to musí to jít jednodušejc, musí ty peníze jako jít, to vydělávat jednodušejc. A taky mě úplně jako nebavilo, že jsem celý svůj jako čas, i volný čas, jako trávil jenom vyděláváním těch peněz nebo nadělně. A nedokázal jsem si jako užít ten žádný volno, jako to nebyla žádná dovolená, nic. Jo. Takže tak, no. Takže za mě jako to byla obrovská zkušenost. Jako jsem teďka to hodnotím, takže jsem za ní obrovsky rád, protože dalo mi to tu zkušenost, že se jako dokážu zabrat. Když je potřeba, tak prostě dokážu jako sednout a makat. Jo. Není to tak, jako že právě, jak se říká, nečekám na to flow, nečekám, až to přijde, nečekám, že bude ta pohodička, až mě něco osvítí. Ale prostě vím, že když to nejde, tak jediný způsob, jak to jako překonat, je, že musíš jít a udělat to. Jo, to je super. Ono to hodně navazuje vlastně i na předchozí díl s Vojtou Konečným, kde jsme trošku probírali podnikání nebo práci na dálku, dejme tomu, a trošku jsme zabrouzdali do takového trošku buzzwordu jako podnikání z pláže a tady těch věcí a přesně právě, že jako existovalo spousta lidí, kteří si jako mysleli, že si koupí ten MacBook, že jo, odletí na tu pláž a tam je právě něco, tam přijde ta flow, jo, tam je to jako osvítí a tam začnou makat a vydělávat a ale jako rutina, dřina a ten krok udělat jako teďka tu akci, tak tam asi spoustě případů jako nebyla. Super, mě na tom vlastně vzniká jako jedna otázka a to je, ty jsi vlastně říkal, že ten motiv pro tebe byl dejme tomu vydělat nějaký peníze líp, jinak, efektivnějc, mluvil jsi o nějakým volným čase, který nebyl, tak mě by zajímalo v momentě vlastně, kdy skočíš do, dejme tomu, internetového podnikání a nějakého třeba e-shopu, tak jak se změnil tvůj volný čas, protože já předpokládám, že se asi nezměnil nijak, že akorát z volného času, který svěnoval práci, tak teďka svěnoval asi vzdělávání se, jak vzniká e-shop a tak dále. Jo, to říkáš dobře. Nicméně, jako ano, samozřejmě jako víceméně nic moc se nezměnilo, ale objevil člověk něco novýho, začal zkoušet něco novýho, takže z toho, co bylo jako dřina, se najednou stala zábava. Začalo tě to bavit, člověk začal objevovat úplně jako novej svět, že jo, nový možnosti. Takže jako mě to začalo obrovsky bavit a víceméně jako mi to tolik nezatěžovalo, že jo, jako s tímhletím trávím zase ten čas a nemám teda jako volno nebo tak, ale jako vůbec mě to netrápilo, když nad tím teďka tak přemýšlím, jo, zpětně, tak mě netrápilo a taky na druhou stranu nebylo to tak, že jsem se ráno sebral, odjel jsem někam do dílny na montáž, pak jsem se večer vrátil. Bylo to tak, že člověk tohleto opravdu může dělat odkudkoliv, takže to člověk mohl dělat z domova, z postele, z hospody, z pláže, odkudkoliv. Jo. Stačí prostě jenom to internetové připojení a jde to. Takže to byla pro mě, to byla obrovská jakoby změna. Jo. Oproti tomu, kdy předtím jsem prostě jezdil do dílny, převlíknul se do montérek a šel makat,
A teďka jako jsem stál, udělal jsem si dobrou snídani a otevřel jsem si počítač a musel jsem začít makat. Byl úplně jako jiný svět a pro mě jako strašně atraktivní. Jo. Hele, takže teda vlastně to offline podnikání hnedka skončilo nebo jsi přecházel nějakým způsobem postupně, že třeba po večerech jsi stukal e-shop nebo jaká byla třeba ta přechodná doba? No, to říkáš dobře. Jako není to hned, že jo? Když se člověk rozhodne pro nějakou změnu. A když nad tím teďka tak přemýšlím zpětně, tak já jsem možná ani nebyl jako rozhodnutý pro nějakou zásadní změnu tenkrát. Jo. Já jsem věděl, že potřebuji jako něco nového a ten e-shop byl taková jako přirozená první součástka nějaký změny. Ale představa byla taková, představa určitě nebyla taková, že seknu s celým offlinem a pak se začnu věnovat jenom onlineu a pak se mě bude affiliate manažer a tak dále a tak dále. Představa byla taková, že rozjedu ten e-shop a jestli to trvalo nějaký rok, dva, kdy jsem se ho zkoušel nějak nakopnout, zkoušel jsem různý akce, tak možná takhle dlouho. Pamatuju si ale jeden moment, který byl jako poměrně zásadní, který jako tu moji pozornost do toho online světa zaměřil ještě mnohem víc. To byla jedna marketingová akce, kdy já jsem ty svoje produkty, že ho prodával přes e-shop a vždycky jsem prodal jeden za týden, dva za týden, tři, pak zase jeden, pak 14 dní nic, jo, a tak dále. A v té době jako začínal Slevomat a různý tyhle ty slevové portály. A já jsem jim napsal, jestli by neudělali na to moje zboží nějakou akci. Myslím si, že tenkrát to bylo na Bonami, což na začátku byl hodně podobný koncept. No a oni byli schopni udělat najednou asi během 3 dnů 70 objednávek. Jsem říkal, wow, na tom internetu asi něco bude. Jo, tak po druhý už to neudělali, po třetí už se se mnou vůbec nebavili. Jo. Tak nicméně, ale byl to takový impuls, který jako mnohem víc upřel tu moji pozornost do toho onlineu a jako trvalo to ještě několik let, jo, než jsem jako úplně byl schopný opustit ten offline, protože do té doby jako furt mě velmi dobře živil, nebo velmi dobře, zkrátka živil. A nějak ty složenky a tu hypotéku a to všechno prostě zaplatit musíš, že jo. Takže já teda rád říkám, jako udělejte ten krok, jako odřešte si ty větve a jděte prostě do toho nového naplno. Nicméně jako je potřeba teda mít nějakou zálohu nebo prostě plán B, co když to nebude fungovat, že jo. A z něčeho člověk jako musí žít, nějak fungovat. Takže nebylo to snadné, no, jako trvalo to několik let a furt to trvá ještě několik let. Já si myslím, že tady je kromě toho, co jsi říkal, taky asi důležitý si říct možná, co nejhoršího se tím může stát. A říct si, jestli ano, tohle to prostě může být ten nejhorší scénář a pořád žiju, pořád nějakým způsobem možná dokážu fungovat, anebo ne, takhle tohle se prostě nesmí stát a možná i na základě tady těch nějakých scénářů se rozhodnout, jestli je to OK nebo není. Ale třeba, jak ty mluvíš, tak mně třeba to přijde strašně, strašně těžký. Já nevím, jak jsi to už ty měl třeba vyřešený po těch dalších stránkách, protože dejme tomu, že já, kdybych měl začínat s nějakým takovýmhle podnikáním, OK, je to další podnikání, ale svým způsobem úplně jiný než offlineový podnikání. Jsou k tomu prostě zapotřebí úplně jiný, dejme tomu, skills. Tak já si myslím, že tam potom hrajou roli i další jako aspekty. Bavíme se o nějaký produktivitě, o nějakého organizování si svýho času, úkolů, určování priorit, takových prostě různých věcí. Tohle to třeba ty jsi už měl už třeba v souvislosti s tím předchozím podnikání vyřešený, nebo řešil jsi takovýhle věci. Protože to si myslím, že tady hodně spoustu jako lidí narazí, že ano, chci podnikat, ale pak třeba ztroskotám na tom, že prostě na to nejsem úplně připravený a nemám vyřešený trošku ještě jiný věci, než to samotné podnikání. Já se přiznám, že teď úplně přesně nevím, na co se ptáš, ale zkusím ti odpovědět takhle, jo. A na začátku máš jednu prioritu. To je jako vydělat peníze, uživit se. A je zatím samozřejmě nějaká touha, nějaká vize. A to ostatní,
efektivita času, delegování úkolů a všechny tyhle ty jako vy hezký věcičky, to jako neřešíš. Jo. Prostě jako musíš jít a vydupat to podnikání, prostě uživit se, vydělat jako první peníze, získat první objednávky, první zákazníky, od nich zpětnou vazbu. Prostě jako musíš jít a tohle to urvat, jo. Doslova, takhle to řeknu. A všechny ty věci kolem toho, jako jestli se ti líp pracuje ráno, nebo večer, nebo jestli budeš natáčet videa s takovýmhle světlem, nebo takovýmhle, to je úplně jedno, na tom nezáleží. Tohleto, já jsem teďka poslouchal rozhovor s Tomášem Čuprem a ten tam zmiňoval jeden článek o tom, že v podnikání jako jsou dvě období, jedno je válečný, druhé mírový, jo. V tom mírovém, říkal, to je jako, to je ta pohodička, když už to jako máte za sebou, takže začnete řešit jako kanceláře a prostory a pejsky a všechny možné další věci, jo. A na začátku je ta válka, jo, to prostě jako musíte jít bojovat, jo, za každou cenu, prostě, jako to je úplně, jako z mýho pohledu úplně by tam měl být fanatický tah na branku, který je teda živený buď to tou potřebou uživit se, vydělat peníze, nebo pokud tohle to nějakým způsobem máte pořešený, což je úplně v pořádku a jsou i takový lidi, kteří prostě rozjíždějí podnikání, protože chtějí, protože tam mají nějakou vizi, že jo, tak jít za ní, že jo, rozfázovat si to, mít tam nějaký jako první cíle, cíl, během jednoho měsíce budu mít prvních 10 klientů, jo, tak jako sakra musím mít a přemýšlet tím způsobem, jako co teďka mi ty klienty přinese. Co nejvíc jako mi pomůže. Bude to to, že budu řešit, jako jak je nasvícený video. Jo. Bude to to, jo, že budu řešit, jak je nastylované a moje fanpage nebo něco. Jo. Já myslím, že jako na tohleto každý z nás tu odpověď úplně nejlíp. Nicméně jsou to ty nejtěžší kroky, ty nejtěžší jako věci, které prostě strašně rádi odkládáme a my to jako řešíme, takový ty nepodstatný úkoly. Takže nevím úplně, jestli jsem odpověděl na to, na co se ptal, ale odpověděl, protože tohle je právě jedna jako z častých věcí, co lidi řeší na začátku a tak nějak jsem chtěl od tebe jako slyšet, že to úplně tak jako není, jo? Že přesně jak říkáš, že musí to být nějaká válka a jsem rád, že tady jako mluví zkušenosti. No. To je... Já to ještě doplním. Jo. Ono je jako válka, nicméně tím, že jako takhle jako zaútočíte rychle prostě s tím podnikáním na ten trh, tak se stane jako ještě jedna věc. Jo? A vy získáte zpětnou vazbu z toho trhu. Získáte prostě jako okamžitou zpětnou vazbu, jestli ten váš nápad, jestli to vaše zboží, jestli ho lidi budou kupovat, jestli tu myšlenku, kterou chcete šířit do světa, jestli to ten trh přijme, jestli vůbec jako existuje poptávka potom. Jo, což je potřeba jako zjistit co nejrychleji tohleto, protože když jako na začátku mám nějakou představu, mně se to líbí, tak to ještě neznamená, že se to bude líbit i těm druhým, jo. A už vůbec to neznamená, že budou ochotní vám za to třeba zaplatit. Jo. Takže je potřeba jít, zkoušet, testovat. A já neznám jako žádný podnikání, který by se v průběhu let několikrát nezměnilo. Dokonce jako 180 nebo 360 stupňů. A já s tím svým projektem jako manévru teďka to jako neuvěřitelně. Jo. To je jedna změna za druhou a myslím si, že to je jako podnikání, to je jako by ten smysl, prostě umět dělat změny a tlačit to dopředu. No. A tohle byly i ty první kroky, které jsi dělal, dejme tomu, toho e-shopu? To znamená, když říkáš neřešit takový ty kraviny okolo, ale zaměřit se na tu prioritu, což je to vydělání peněz a rozkouskovat si třeba nějaký cíle, tak to bylo první, co jsi prostě začal dělat? Začal jsi o tom mluvit, dělat nějaký průzkum trhu a takovýhle věci? Nebo pokud ne, tak to doplň. To třeba byly nějaký konkrétní prostě první kroky. Ale já myslím, že jako jo. Protože já jako tenhle ten tah na bránku mám asi v DNA. Nevím, kde se tam vzal, ale tam prostě nějak je. Nicméně v té době jsem ještě pořádně nevěděl, jak na to. Jo. Jak to teda udělat, aby to opravdu bylo efektivní. Takže to bylo zkoušení, hledání, objevování cest, které nefungují.
A jako testování, jo. Příklad reklama na Facebooku funguje i v té době, jako už fungovala. Dokonce i existovala v té době už. A nicméně vůbec jsem netušil, jak na ní, jo. Takže to člověk zkusil, nefungovalo, vypnul, zapnul a furt takhle nějak do kolečka. Takže asi bych nedokážu říct, že jsem tenkrát byl jako opravdu maximálně efektivní. Spíš jsem se o to snažil, ale pořádně díky tomu, že nebyly ty skills, nebyly ty zkušenosti, tak jsem jako nevěděl, jak na to. OK, pojďme dál. Ty jsi říkala, že vlastně to první online podnikání nebylo úplně úspěšný, tak co se stalo? Nefungovalo to? Dokážeš třeba zpětně vyhodnotit, co se dělal špatně, nebo z jakého důvodu se třeba tohle to nepovedlo? Já bych řekl, že se to nepovedlo, nebo ne bych řekl. Já jsem si jistý, že se to nepovedlo tím, že jsem prostě neměl zkušenosti. Jo, jak rozjet online podnikání. Takhle zjednodušeně bych to řekl. Bylo to poměrně složitý. E-shop v mém podání se rovnal, že já jsem měl opravdu originální výrobky, originální balení, nasmlouvaný výrobce, takže vyrobit nebo doručit jeden produkt se u mě rovnalo to, že přišla objednávka, já jsem to zadal do výroby, pak jsem si proto do výroby jel, pak jsem to jel někam zabalit, pak jsem to odvez na poštu a tohle to všechno jako člověk dělal sám, což se krásně jako z toho dokážeš dopočítat, že ta marže nebo ta ziskovost toho jako nebyla úplně růžová. A to zase jako by člověka unaví, že jo, takže asi tohleto byl jako hlavní důvod, že díky tomu, že jsem nevěděl pořádně, jak to rozjet, tak se to nerozjelo do takových obrátek, aby mě to nějak uspokojilo, začalo živit. No a vedle toho se už začaly objevovat online produkty, kde to byla jednoduchá matematika, jo. Prodáš online kurz, máš 100% marži. Prodáš produkt v e-shopu, máš marži, já nevím, možná 50%, z toho ti něco sebere doprava zdarma, kterou strašně mu potřebuješ tam dát, a něco ti sebere reklama a tak dále, že jo. Takže to bylo potom úplně jako jasná volba, jo. Buď půjdu zkoušet tohle, anebo teda zůstanu se nějak plácat v tomhletom, že jo. No. Takže tenkrát, když jsem nevěděl pořádně, jak v tom internetu nebo jak v tom online se prosadit, no tak jako mě tato myšlenka, že napíšu e-book a prodám ho dalším 100 lidem, říkám si, wow, to je fakt dobrý. Ještě jenom pro upřesnění na tom online produktu 100% marže, pokud teda to děláš vlastně komplet jenom ty, pokud ještě tam není nějaký, dejme tomu u e-booku třeba nějaký copywriter nebo nějaký korektor, grafik a tak dále, který by se do toho zapojil. No, spíš takhle. Ten e-book jednou napíšeš. Jednou tam máš nějaký náklady. Jo, to samé i s tím online kurzem. Jo. To můžou být třeba klidně i 100 000 náklady. Že? Prostě je potřeba to nějak vyrobit a pak už to můžeš prodávat neustále. Jasně. Takže to, ty poličky, které jsem tam jako prodával, tak ty si musel furt vyrábět. Furt koupit to dříví. Furt takový zaplatit, jo. Mm-hmm. Což je jako přirozený, že jo, ale tenkrát jako jsem tady viděl jako lepší příležitost, tak jsem se na ní vrhnul. Jasně. Takže i když vlastně e-shop nedopadnul, tak ty jsi to vlastně nakousnul, tak stejně prostě to hodnotíš kladně, protože ti to dalo určitě kopec zkušeností, vlastně ti to možná i otevřelo další možnosti tím, že ses vydal na tu, dejme tomu, dráhu toho onlineu, takže pro tebe určitě jedna z nejcennějších asi zkušeností, jak jsi už říkal. Jako neexistují špatné nebo dobré věci. Jsou jenom zkušenosti. Možná čím horší zkušenost, tak tím naopak jako lepší, protože ti to má kam jako posunout. Dalo by se to tak říct, no. Jo. Dobře. Takže vlastně postupně se už dostáváme do affiliate marketingu s těma prvníma produktama. Ano, tak jako můžeme se tam dostat, ale možná jako bych ještě řekl jednu věc. Jo.
Já to spíš myslím jako v té nějaký tý časový ose tvý, jo, jestli dostáváme nebo co bylo dál. Jo, přesně, já jsem právě na té časové ose teďka objevil ještě jedno podnikání, které jsem nezmínil. A někde jako zhruba mezi tím offlinem, e-shopem a tím onlinem jsem ještě chvíli dělal finančního poradce, což byla úplně jako boží zkušenost. Jo. To je i pro mě novinka. No vidíš, to je jako pecka, jo. Pokud prostě chcete prodávat a nevíte jak na to, tak jděte rok, dva dělat finančního poradce. Zkuste prodávat pojistky, normálně jako z huby do huby. A to vás naučí dělat Facebookovou reklamu, psát e-maily, psát články, které prodávají, dělat copywriting, dělat videa. Tak jako pak budete úplně jako hotový markeťák. Jo. Takže tohle to byla taky zkušenost. A jako mě to prostě naučilo prodávat. Jo. Mě to naučilo psychologii prodeje. A to je jako v tom online marketingu jsem potom zjistil, že to je úplně jako to nejcennější. A naopak jako teďka vidím kolem mě spoustu lidí, kteří zkouší dělat ten online marketing. Jsou to takový ty jako zkoušeči. A všechno tam jako řeší přes konverzi, přes čísla, blablabla, já nevím co všechno. A jako když se koukneš na ty texty těch reklam, jo, říkám, jo, jděte prodat pojistku a pak budete psát úplně jinak. Jo. Pak ta konverze bude vypadat úplně jinak. Jo. Takže já se jako s nadsázkou říkám, pokud se vám nedaří v online marketingu, tak jděte jako chvíli do offlineu prodávat pojistky, ono jako se vám pak tam začne dařit. Boží, boží. Akorát já si říkám, já vlastně po škole, tak tohle byly moje první nějaký práce, vlastně realitní makléř, chvilku nějaký finanční poradce a tohle z toho. A já jsem teda buď asi narazil na špatnou společnost, protože bohužel tam všechno bylo jako totální cold call a online marketing pro ty lidi jako neexistoval úplně. Takže já jsem tam bohužel nepochytil jako základy online. Takže dobrý, že ty jo. Ten. Já jsem tam taky nepochytil základy online. My jsme taky volali na studený kontakty. Dokonce tam byla to nějaká iniciativa? Ne, to jsme si možná jenom nerozuměli. To, jak to prodáváš tím offlinem, to, jaký slova volíš, to, jo, jak mluvíš, to tě jako naučí potom psát ty reklamy, ty inzeráty. Jo. To je ta psychologie prodeje, prostě jako umět se vyžvejknout, mluvit, prodávat, získat v úzovkách možná i nějaký sebevědomí. To je to, co jako ti potom obrovsky pomůže, že jo, v tom. Navíc mě tohleto období jako naučilo hodně se vzdělávat, hodně číst, studovat, což jako z čehož čerpám do teďka, že jo. A jako možná se z toho odnáším takovou tu zásadní myšlenku. Pokud se ti nedaří tak, jak by si chtěl, tak je to zkrátka jenom něco, co ještě nevíš. Jo. Jo. A pokud se chceš učit prodávat na internetu, tak prostě běž do tvrdého offlineu a pojď do tvrdého prodeje a tam se naučí základy. Je to škola, no. Je to škola a takový z mého pohledu akcelerátor. OK. Dobrá, tak vlastně proč teda affiliate, nebo respektive proč affiliate nejenom třeba na úrovni toho partnera, člověk, co si bude nechávat vlastně platit ty provize, ale dostat se v tom na nějakou úroveň, to znamená dělat nějakého affiliate manažera a už pomáhat třeba tím druhým v těch projektech. Jasně. Proč afil? No, já jsem někde na začátku té online kariéry zaslech takovou myšlenku, že nějaký online podnikatel tam povídal, to si takhle sedím na baru, jsem poslal e-mail, začaly mi chodit konverze. To mě, jako docela mě to zaujalo, tohleto, jo, že sedí na baru a vydělává. Tak jsem to začal studovat, zjistil jsem, co to je afil. Do té doby jako to bylo úplně cizí slovo, možná i trošku zprostý, vůbec jsem jako nevěděl, co to znamená. Akorát o tom všichni mluvili, jo. A to mě trošku znervózňovalo.
Takže jsem to začal jako studovat a zjišťovat. Začal jsem dělat první AFL kampaně, respektive začal jsem propagovat některé ty produkty. A to byla jakoby, to byla druhá škola affiliate, online marketingu. Krátka prodat něco v tom AFLu, prosadit se rovná jako umět dělat online marketing. Není to o ničem jiném. Nejlepší partneři jsou špičkoví Facebook marketéři, mají velký databáze, zkrátka dělají online marketing. Takže já jsem tenkrát na začátku neměl jako vůbec nic. Neměl jsem peníze na reklamu, neměl jsem zkušenosti, neměl jsem žádnou databázi, neměl jsem žádný pořádný web, jak jsem prostě s dírou. Jo. A s tímhletím, jako s těma těma předpokladama já jsem šel a dělal affiliate marketing a začal jsem prodávat jako první produkty ostatních lidí. Což jako se rovná, že tam byla ta jako vize, že to chci dokázat, chci to prostě jako se prosadit. Vůbec jsem neviděl jak, takže jako jdeš a prostě to nějak urveš. Jo? Jak jsme si povídali na začátku. Takže 2-3 roky možná to trvalo. Zase jako nechci říkat, že to trvalo jako měsíc a najednou úspěch. Ale nějaký takovýhle období, kdy se to všechno mísilo, finanční poradenství, e-shop, nějaké ještě offline, objevování toho afilu, až se to postupně jako všechno potom přeskládalo mnohem víc k tomu onlineu a k tomu afilu a vlastním produktům vlastně. Takže na začátku prostě takováhle jednoduchá myšlenka, že afilem se jako dá vydělávat, když sedíš na baru. A postupně jako jsem pochopil, že to opravdu jako je velmi jednoduchá cesta, jak vydělávat peníze na internetu. Možná jako nejjednodušší. Minimálně nejjednodušší z těch jako opravdových příležitostí. Jo. Když nepočítám různý pokusy, pochybné věci a tak dále, tak AFL je opravdu jako férový, poctivý podnikání, který je z mýho pohledu jako obrovsky jednoduchý. Obrovsky jednoduchý na vstup. Jo. Možná, jaká třeba je, nebo jestli vůbec ty vnímáš, já možná trošku, jo, zajímal mě na to tvůj názor, vnímáš v afilu nějakou takovou jako dark side, takovou jako i temnější stránku toho afilu? Protože třeba, jo, setkám se s různýma názorama, nejmenovaná značka prostě nabízí affiliate program, pak z nich prostě lidi nedokážou vymlátit ty provize, na který mají nárok, nebo úplně trošku třeba můžou podvádět v rámci třeba platnosti těch cookies nebo něco takového. Vnímáš tam tohle něco, nebo spíš myslíš, že to jsou jenom nějaké prostě úplné jako výjimky a nemá to cenu ani nějak jako rozebírat? Já bych to nerozebíral. Zrovna včera jsem naháněl zaplacení několika faktur. Ale je to biznis o penězích. Je to biznis o provizích, o vydělávání peněz pomocí provizí a je samozřejmě naprosto přirozený, že se tam dějou takovýhle věci. Jo, ty se tam budou dít vždycky. To se nezmění, jo. Tohle to prostě vždycky tak bude, že jo. Musíš mít schopnýho affiliate manažera, který to dokáže ustát a zařídit, aby se tam tohle to nedělo. Jo. Já jsem jenom chtěl do toho trošku říznout, aby to nevypadalo úplně tak 100% růžový. Jo, aby jsme taky malinko tady přidali. Jo. Ale dějou se tam různý věci, jako mě v afilu zůstaly možná 100 tisíce jako nevyplacených provizí, jo. Mm-hmm. No, jasně. Jako jo, no, je to biznis. Riziko podnikání, jo. Tady nemáte jistotu, že to bude prostě všechno 100%. To je podnikání, to nemáte nikde. Pokud chcete mít jistotu, tak se jděte zaměstnat. Samozřejmě jenom ještě bych do toho dodal, pokud jo, dá se předpokládat, že pokud někdo dělá afil, tak by měl mít nějaký skills v online marketingu, nějaký, dejme tomu, i vyhodnocování, analytice na tady těch věcech, tak spousta věcí se dá i ohlídat. Samozřejmě pokud ten člověk řekne nevyplatím, tak prostě nevyplatí, ale dá se spoustu věcí, dejme tomu, kontrolovat, hledat, analyzovat a tak dále. Nicméně tady bych nechtěl úplně nějak to dále držet. Spíš mě ještě zajímá, ty jsi vlastně řekl krásnou větu, kterou jsi tady zmínil několikrát a to neměl jsem prostě žádný databáze, neuměl jsem jako reklamy vytvářet, neuměl jsem jako nic v tomhle sektoru, tak jsem prostě šel a urval to.
A mě by hrozně zajímalo, co to znamená v tom případě to urvat to. Pojď, poraď mi nějakou strategii na začátku v Afilu, protože já třeba affiliate marketing taky trochu vnímám a myslím si, že tohle to je úplně ten nejtypičtější problém každého prostě začínajícího afiláka, který prostě nemá databázi, kde ta databáze samozřejmě může hrát roli, nemusí hrát roli, ale je tam hrozně moc jako věcí, které ten dotyčnej nemá a které jsou docela důležitý, aby uměl nebo aby měl. Takže dejme tomu, pokud jsem na tom úplném začátku, tak nechci po tobě žádnou prostě strategii, jak se dostat k milionům, to nechci, ale chci se tě zeptat, jak bych vlastně třeba jako začínající affiliate master měl jako začít, abych se posouval, aby to prostě dávalo smysl a třeba kampaň od kampaně byl třeba úspěšnější a úspěšnější, abych prostě nestagnoval na tom jednom místě, protože to si myslím, že je nejčastější případ. No, já to popíšu na jako mým prvním úspěchu, kdy se mi to nějak povedlo. Ideálně. A jako to si pamatuju do teďka, jo. Já teďka přemýšlím, že dám takovouhle výzvu i všem těm mým partnerům, aby si zaspomínali na začátky a napsali nám, jako jaký to bylo, když získali první placenou konverzi. Že moje zkušenost je taková, že tam se to jako zlomí, že tam si člověk řekne, jo, ono to funguje, jde to. A jdu to teda zkoušet víc. Já jsem přemýšlel, jaký to bylo u mě, jo, a já se to nepamatuju. Já si svoji první placenou konverzi nepamatuju, ale pamatuju si první pořádný úspěch, což bylo asi 12,5 tisíce vydělaných v konverzích. Z toho nějakých 6 tisíc zaučilo do reklamy a vydělal jsem to jenom díky tomu, že jsem všem lidem, kteří si koupili ten produkt přes můj odkaz, slíbil úplně nehorázný bonusy, a který jejíž doručení mě samozřejmě stálo jako dalších x tisíc, jo, respektive jako mýho času. Takže já říkám úspěch, ale ono to tak jako, kdybychom se bavili jenom o efektivitě, tak to zase tak jako sexy nebylo. Já tě jenom na chvilku přeruším, ty jsi mluvil o nějakých třeba bonusech, to byly třeba i bonusy, které ostatní partneři nedávali, to znamená, hledal jsi tam nějakou konkurenční výhodu mezi partnerama? Jasně, jako 100%, no. Tak tenkrát to bylo takovýto období, kdy online podnikatel A udělal online kurz, podnikatel B udělal taky online kurz, a online podnikatel A poslal svoji databázi na Bčko a řekl, když si koupíte online kurz od Bčka, tak já vám dám svůj online kurz. Jo. A takhle se to mlelo mezi sebou. Já mám z té doby jako napsaný ještě krásný článek na blogu, jak se to tady všechno takhle mele, rozdávají se nesmyslný bonusy. Já jsem samozřejmě neměl nic, já jsem neměl ani tu databázi, já jsem neměl ani ten online kurz, který bych mohl dát jako exkluzivní bonus k nákupu. Já jsem měl pár desítek, možná stovek lidí v databázi, pozbíraných různě z Facebooku, od známek, nějaký první reklamy, jsem takhle jakoby nazbíral první kontakty. A jako tenkrát v té době to bylo opravdu asi kolem 3-4 stovek jako kontaktů. No a já jsem jim nabídnul jako svoji osobní konzultaci tenkrát. Když si koupíte tenhle ten kurz, a už ani nevím, o čem to tenkrát bylo, tak já vám k tomu jako dám prostě nějaký svoje individuální služby. Jo, což samozřejmě jako zafungovalo. Nikdo jiný to nedával nebo nedával. Nikdo jiný jako není schopný dát to, co jako vy dáváte individuální službu. Že? To nejde. A tenkrát to zafungovalo. Poprvé jsem se objevil v nějakém žebříčku nebo mezi těma nejlepšíma partnerama. Odjel jsem na setkání nejlepších partnerů. Tenkrát jako já to vnímám, tohleto, že byl takový trošku zlom toho mýho affiliate podnikání, že pak jako následovalo dalších, já nevím, 10, možná 20, 30 takových kampaní, kde to zase ty výsledky byly takový chvíli dobrý, chvíli špatný. Ale tohleto, že jsem jako zjistil, že to jde, že se dá i vydělat jako mnohem víc, než urvat jednu konverzi někde náhodně, tak to jako zase, to byl takový zlom, když jsem mluvil o tom e-shopu, že tam byl ten zlom, jako když mi pomohlo tenkrát Bonami s tou akcí, tak tohle to bylo jako zlom, jsem zjistil, že jenom říkám, hejte, ono to asi půjde, že jo.
No to půjde, takže tohle to jako bylo takový můj pokus na, říkám urvat, tak to opravdu jako bylo urvat, jo. Když lidem poradím, nebo affiliate partnerům poradím, dejte bonus k tomu kurzu a poraďte, ať teda lidi koupí přes váš bonus, tak řeknou, zajímavá myšlenka. V mým podání se to tenkrát rovnalo, že jsem udělal úplně solo stránku, že jsem o tom napsal článek, že jsem o tom napsal několik příspěvků na Facebook, že jsem na to udělal reklamu, že jsem na tuhletu jako přidanou hodnotu, kterou nabízím, poslal několik mailů. Jo. To jako je, to je v mým podání to, jdem to urvat. Jo. Prostě jako uděláš úplně všechno, co v tu danou chvíli můžeš, asi schopný udělat, aby si získal nějaký výsledek. Jo, což je, to je prostě jako cesta k úspěchu tohleto. Jo. A je úplně jedno, jaký máš možnosti, musíš v tu danou chvíli udělat to nejlepší, co ty jako můžeš. Takže takhle no, nějak to probíhalo. Což psaní článku může v podstatě každej, vytváření příspěvku v podstatě, jaký může každej, zpropagovat to reklamou. Nemusím být úplně nějaký expert na Facebook Ads, abych byl schopný zapnout reklamu a minimálně přes nějaký kurz jsem schopný tohle z toho udělat. Takže nepotřebuju mít prostě databázi tisíce kontaktů na to, abych začal. Je to, bereš to jako výmluvu? Tu chvíli shodneme se na tom? Všechno je výmluva. Buď chceš, nebo nechceš. Pecka, super, super. Dobrá, takže já ti děkuju za takovýhle tipy. To bylo super. Zeptám se, pokud jsi tam teda objevil nějakou cestu vlastně v tom affiliate marketingu, tak asi přirozená cesta bylo v tom, dejme tomu v uvozovkách, kariérně stoupat a dostat se na nějakou pozici affiliate manažera už toho daného projektu. Byla to nějaká přirozená cesta k tomuhle? Byl to sen. Jo. Sen a cíl. Mně se vždycky líbilo jako ten affiliate manažer. Jako mně bylo úplně jasný, že má zajímavou meziprovizi. Z toho netušil jsem jakou. A mně se to líbilo. Jako jo, on si tam psal příspěvky do skupiny, povídal si s těma partnerama, motivoval je a říkal jsem si, to je hezký. To by mě asi bavilo tohleto. To se mi líbí. A samozřejmě jako to vnímám, že on je něco víc než ten partner. Partner je jako jeden ze sta, když to řeknu jako hodně hloupě. Affiliate manager je prostě ten boss. Že jo, jo. Já vždycky mám jako potřebu být ten boss. Takže pro mě to bylo takové, jako, taková představa, jsem si říkal, wow, jo, to bych asi jednou chtěl dělat tohleto. Ale nedal jsem si to tak jako, že OK, teď jdu tady nějakým způsobem se prosadit a bude ze mě affiliate manager. Ne. Prostě jsem se to někam posadil do vesmíru, jak se říká. A pak to přišlo, no. Pak přišlo jako, když jsem furt byl vidět víc a víc v těch kampaních, tak pak přišla první nabídka, jako pojď nám dělat affiliate manažera. No, tak jsem šel. A bylo to těma výsledkama, nebo šel s tomu trošku naproti, já nevím, nějakou vlastní iniciativou, nebo oslovováním, nebo zkrátka být třeba vidět i jinak, než jenom v tom žebříčku top třeba 10 afiláků? Určitě jo. Funguje tam třeba trošku nějaký doporučování nebo něco takovýhodle? Funguje tam to, když se v těch věcech rejpeš. Když jsi takový ten pasivní člověk, který přijme to, co jako mu lidi řeknou, tak si tě samozřejmě jako nikdo tak úplně jako nevšimne. Že? A když jsi zkrátka ten člověk, který říká, a do prdele, a proč tohle to není takhle, a proč tohle to nevylepšíte, a proč ta konverze není lepší, a tohle to tlačítko by mělo být vidět, a to video je moc dlouhý, a tak dále, že jo. A furt takový do toho šeš. No tak lidi asi zjistí, že teda možná tomu trošku rozumíš, jo. Pak se ti začnou i ptát, že jo, no tak tohle to já jsem dělal, a to je jako přirozený, jo, to dělají ty partneři vždycky, že jo, protože jim jde o jejich peníze, o jejich konverze, tak se jako snaží pomáhat prostě v té kampani nebo tomu produktu co nejvíc. Takže já jsem byl v tomhle tom jako velmi aktivní, velmi jako prudérní. No a díky tomu jako člověk zase, díky tomu získáš zkušenosti, díky tomu získáš kontakty, díky tomu jako získáš, začne se o tobě mluvit, nebo začneš být vidět jenom prostě, jo. Lidi jako ví,
potom, jako když přijde ta otázka, kdo by nám mohl dělat affiliate manažera, tak ti začnou v hlavě naskakovat jména, začne ti tam celkem přirozeně jako naskakovat, jo, hele, tamhle ten jako se o to zajímá, ten je vidět, že tomu rozumí. Tak asi takhle nějak si myslím, že to vzniklo, jo, a zároveň, že jo, už to bylo v době, kdy v té komunitě už jsem byl poměrně známý. A jako základní skills dobrýho affiliate manažera je to, že má kontakty. To, že jako je známý a že dokáže oslovit ty lidi, že jo, že to není úplně jako člověk, který ho nikdo nezná. Takže tam jako, myslím si, že tohle to tam tenkrát sehrálo roli. Dostal jsem šanci, tak jsem ji využil. OK. Jak to období dlouho trvalo, když vlastně dělal z toho affiliate manažera? No to trvá doteď. Nicméně? To trvá doteď. A... Nicméně dneska už máš i... Přemýšlím, možná, že ta první příležitost, tak to je takových 5 nebo 4 roky zpátky, no. Takhle nějak asi to trvá. Dobře, trvá doteď, nicméně dneska máš i aktivity už jinde, to si bylo něco trošku dál. Tak nám řekni, jak ta cesta vlastně probíhala dál, pravděpodobně do dnešního jako aktuálna. Jasně, no. Tak jak to probíhalo? Když se ta kampaň povede, když se jako zadaří, tak samozřejmě, jako když potom někdo dělá další kampaň, tak se kouká, jak to dělali ty ostatní. Že? Takže když vidí, že tam byl někdo, kdo s těma afilákama dokázal udělat nějaký výsledek, tak ho zkusí oslovit taky. Takže bezkratce to probíhalo prostě tak, že ty lidi jako dělali jednu kampaň za druhou tady a já jsem byl affiliate manažer u první, pak jako někdo tady zjistil, že tohle je dobrý, tak mě zkusil oslovit, tak já jsem tu příležitost taky vzal. Takhle jsem jako protočil několik kampaní, až to skončilo. Takový jako milník, nebo jedna z největších kampaní byla v roce 2018, což bylo Easylingo, jako obrovský online kurz o angličtině. A to tenkrát jako byla asi taková největší kampaň, která to moje jméno možná jako by, pomohla jako vystřelit úplně nejvíc. No. Nicméně jako by předtím jako bylo opravdu 2-3 roky to, kdy jsme dělali menší kampaně, zároveň jsem i afiloval, byl jako furt vidět jako aktivní affiliate partner, a pak jako přišla příležitost, kdy se plánovala největší kampaň, tak celkem jasně oslovili Součka jako affiliate manažera. Jasně. Rozumím. Řekni nám vlastně, jak ta cesta probíhla dál, protože dneska už rozdíš vlastně v podstatě svoje platformy, do kterých přidáváš různý spolupráce na bázi těch affiliate projektů. Tak jakou to hrálo vlastně roli jako ve tom životě? Mělo to být nějaký další posun k něčemu dalšímu, nebo jak tam, jakou roli tam tohle z toho hraje? Jakou roli tam vlastně hraje AffilBest a to, co děláš dneska? Pardon. No, já budu úplně upřímný, jo. Mě už ty kampaně doslova serou. Mě už to nebaví. A nebaví to ani afiláky, protože to je jednoduchý, to je přirozený, jo. Když máš jednou za rok, když celý rok děláš svoji práci a pak jednou za rok prostě přijde příležitost vydělat víc peněz, tak jdeš a uděláš to. Když se to povede, tak pak zjistí další člověk, hele, pojď to udělat taky. A další, jo. Takhle to jako nějak šlo ty první roky. No a pak se z toho stane to, že kampaně každý měsíc. To už jako přestává být zábava a už to celkem logicky přestane být atraktivní i pro ty afiláky. Jo. Protože zkrátka jako to nejde. Jako každý měsíc jako soustředit pozornost na jednu věc, pak všeho nechat a jít se soustředit na jinou kampaň, to je nesmysl. Takže to,
Jakým způsobem já teďka předělávám podnikání, nebo to, kam já teďka mířím, je, že dávám mnohem větší fokus na takzvanou evergreenovou propagaci těch online kurzů a těch produktů, které jako máme v nabídce, což je prostě to, že to můžeš propagovat neustále. Celý rok. Samozřejmě jako to jsou úplně jiné strategie, než když jdeš, děláš kampaň a jak já říkám, jdeš to urvat. Jo. Takže propagovat evergreenem si vyžaduje úplně jako jiný přístup, úplně jiný strategie, úplně jinak to musí fungovat. Takže můj největší challenge teďka je to celé teďka překlopit do takového evergreenového módu a pak si zase začít dělat ty kampaně jako taková třešnička. Jo. Na tom. Ale musíme to takhle překlopit, protože myslím si, že jsme narazili na nějaký strop, ať už jako náš, nějaký výkonnostní, prostě jako to nezvládáš, jako dělat kampaně každý měsíc. Jo. I jsme narazili možná na strop těch affiliate partnerů, který to taky prostě přestane bavit. Jo. A jako jo, neustále se objevují nový a nový, nažavený na kampaně, nicméně jako myslím si, že ta období těch velkých affiliate kampaní je už trošku za náma a i vnímám, že i u ostatních jako lidí, kteří ty kampaně dělali, se jako překlápí víc do toho evergreenového módu, aby jako prodávali nějakým způsobem na automat nebo evergreenově, aby to nebylo jako každý měsíc kampaň. Takže takovýhle to má nějaký vývoj a mě to zároveň umožňuje jako být víc svým pánem. Když je kampaň, tak se člověk samozřejmě furt jako musí řídit tím, kdo tu kampaň dělá. Jo, když máš evergreen, tak si můžeš to dělat víceméně podle sebe. Jo, a ano, samozřejmě, jako musíme neustále jako tam dávat těm afilákům nový impulzy, takže my v tom Afilbestu vymýšlíme neustále nový soutěže, nový takový mikrokampaně. Jo, třeba vymyslíme, že příští týden bude tato provize dvojnásobná, takže pojďte teďka chviličku dát fokus tadyhle na to, nebo pošlete jeden mail na tohleto a tak dále. Nicméně vedle toho jako je tam obrovský fokus na to, aby jsme ty lidi a filáky naučili propagovat evergreenově, víceméně na automat. Může být v podstatě i co se týče toho affiliate světa jako takového, tak ten evergreen budoucnost, která pomůže tomu afilu přece jenom v tom, že ty kampaně bývají dost masivní, není možný si toho nevšimnout pomalu na internetu, když to třeba na té kampani je třeba 100 partnerů, tak potom si myslím, že to občas mají takovej trošku horší, dává to prostě trošku horší jakoby dojem pro lidi, kteří to vnímají, že teďka se něco masivně propaguje, teď se to hodně jako jede a tohle a bla, bla, bla. A právě ten evergreen tím, že to jede v podstatě celoročně, tak je takovej nenásilnej, a o to víc to může jako fungovat a pokračovat dál. Protože já třeba vnímám i, že jako může růst popularita afilu i díky takovým těm klasickým kódům, co dneska dělají společnosti jako Revolut, Twisto, takový to dostaneš 300 za registraci, ten člověk, přes kterýho to máš, to dostane taky, což je svým způsobem afil, úplně stejně, akorát to nedělají přes nějakého prostředníka, ale dělají to napřímo ty firmy. A tohle to všechno si myslím, že dostává do povědomí čím dál víc. A právě ten evergreen přijde jako taková jako logická cesta, jak vlastně v tom pokračovat dál, protože když to budou jenom tyhle ty masivní kampaně, tak myslím si, že to právě brzo, přesně jak říkáš, asi lidi omrzí. Máš na to podobný názor, nebo jak to vnímáš ty tohle? Já na to mám názor ten, že jako není jedna věc špatná a druhá jako dobrá. Je to spíš nějaký přirozený vývoj a já ty kampaně jako nechci odsuzovat, nechci říkat, jako, že to je špatně, že to už teďka nefunguje. Jo. To bych kecal, že oni jako furt fungují a furt budou fungovat. Jo. Když prostě se dá jako fokus na jednu věc, zaměří se pozornost, jak říkáš, zaměří se tam pozornost to a fláku, tak se jako vydělají peníze. Ale nejde tohle to dělat každý měsíc. A možná by se dalo říct, že to je nějaký návrat ke kořenům, že ten afil na evergreen, to je jako přirozený, že jo. Takhle funguje afil e-shopu, který se prostě v e-shopy nedělají jako kampaně, se propagují, že jo, neustále.
Takže já to jako vnímám, takže potřebujeme jako teďka postavit tuhletu základnu, jo, a potom se jako zase zpátky vrhnout do těch kampaní. Možná jak bys trošku jiným nadhledem už, jiným pohledem na tu věc, ale ten Evergreen jako to není jako objevení Ameriky, jo. To je spíš to, co jako furt tady funguje neustále a největší partneři, který často jako nejsou vůbec vidět, ne často, oni většinou vůbec nejsou vidět, tak ty právě propagujou, že jo, pomocí svých obsahových blogů, webů, dlouhodobých projektů, produkty, které se prodávají na Evergreenu. Pak přijde kampaň, vystřelí to, všichni jako vidíte pecka, vidí se ty výsledky. To je možná jakoby to, že u toho Evergreenu ty výsledky nevidíš. Jo. Ono tam třeba přiteče každý měsíc 5 000, z toho máš zisk. Tak on není prostě na chlubení. Jo. To je za rok nějakých 50 000. A když potom vidíš, že v jeden měsíc jeden partner jako vydělal 50 000, tak to jako mi mnohem větší pouto, že jo, na ty oči, na to všechno. Takže pak jako máš jako snahu prostě dělat jednu kampaň za druhou. Nicméně jako tím Evergreenem se dají vydělat úplně stejné peníze. Akorát to není tak vidět a na první pohled to teda není tak atraktivní. Takže tohle je takový primární cíl Affilbestu, možná i naučit tyhle ty strategie, předpokládám. A co to znamená třeba pro mě, pokud já bych chtěl třeba začít s affiliate marketingem, tak mám možnost se do takovéhle platformy zapojit i jako veřejně, pokud se neznáme, nebo je to jenom pro nějakou omezenou hrstku lidí z nějakých jakoby top partnerů, se kterýma spolupracuješ, nebo jaký jsou vlastně možnosti v rámci třeba Affilbestu? Hele, do Affilbestu se může zapojit úplně kdokoliv. Affilbest je vlastně platforma, kde v nabídce, nebo kde do nabídky těch affiliate programů, který spravujeme a který partneři můžou nabízet, vybíráme právě záměrně takový programy, které fungují na ten Evergreen, který prostě můžeš propagovat neustále. Do teďka, nebo možná do jako minulého roku, jsme mnohem jako víc vybírali ty kampaně a dávali fokus na to. Teď vyhledávám jako cíleně programy, které se propagují celoročně, které fungují. Takže ty se můžeš k nám zaregistrovat do Affilbestu, do affiliate sítě, vybrat si program, který chceš propagovat a propagovat to Evergreenovi. Což je jako jenom jedna věc, jo. Jako můžeš, tohle to můžeš udělat. Nicméně je tam potřeba vědět, jak na to. A to je ta druhá stránka. Takže my vedle toho vytváříme spoustu vzdělávacích produktů, který to ty partnery naučí, jak to mají dělat. Takže kdybych mohl zmínit, tak nebo nemohl, já to zmíním. Tak existuje tady nějaká affiliate výzva, což je vlastně náš hlavní produkt, kam ty se můžeš přihlásit a je to měsíční intenzivní produkt, kurz, kde tě krok za krokem provedeme tím, jak si postavit svůj vlastní affiliate projekt, který bude fungovat na ten Evergreen. Jo, je to vlastně můj teďka hlavní vzdělávací online kurz, na který dávám maximální fokus a mám k tomu úplně jiný přístup, než před těmi lety, kdy jsem začínal. Já jsem ty online kurzy dělal tak, abych je udělal a vydělal peníze. Moc mě jako nezajímalo, co ty lidi jako s tím budou dělat. Jo, ono jim to něco dalo, oni nějak zaplatili a hurá, bylo na pivo. Teďka tam mám úplně jiný cíl. Jo. Teďka chci, aby tím kurzem ty lidi prošli, aby opravdu jako měli výsledky. Protože mimochodem, když oni budou mít výsledky, tak moje afiliací bude mít výsledky a všichni budeme šťastnější. Jo. Takže ta motivace je tam trošku jiná. A to, co jsem jako do té výzvy dal, tak je možná tak z 10% nějaký know-how. Ono je to jako celý, jako to strašně nabušený. Ale ta obrovská přidaná hodnota, která tam je, že tam je obrovský tlak na to, aby to ty lidi udělali.
Protože jako know-how, zkušenosti, to můžeš načerpat úplně kdekoliv, ale výsledky ti přinese jenom praxe. Takže my tam opravdu jako dáváme, je to, hodně jsem nad tím přemýšlel, jako nějaký rok mi to zrálo v hlavě, jak to vůbec poskládat. Když jsem to začal dělat, jak jsem to ještě asi 10x předělal. A je to opravdu poskládaný tak, aby ty lidi každý den dostali nějaký malej udělatelný krok. Jo. Každý den prostě tam máš nějaký úkoly, který si můžeš udělat, můžeš si to rozfázovat, jestli uděláš, nebo takhle, ne každý den, každý týden. Ale ty si můžeš jako rozhodnout, kdy si to uděláš, takže nejseš nějak časově zas tak tlačený. Nicméně je tam napsáno jasně, co chci, aby ten první týden lidi udělali. A když to jako zjednoduším, tak první týden jako po nich chceme jenom, aby mi napsali článek. Druhý týden, aby napsali druhý článek. Třetí týden, aby napsali třetí článek. Čtvrtý týden, aby napsali čtvrtý článek. Jo. Samozřejmě jsou tam ještě nějaké další věci, které pak jako fungují v té evergreenové propagaci, ale nicméně jako tlačíme tam na to, aby to udělali. Furt tam do kolečka říkám, jako lepší je hotový než dokonalý. Jo. Udělejte to. A cílem je, aby ten člověk si tím prošel a na konci viděl hotový affiliate projekt, který mu jako nebude generovat okamžitě jako velký peníze. Že jo? To je nesmysl. Ale aby viděl, jako, že to jde, aby viděl možná nějaký první kliky, první konverze zdarma, že to funguje, a hlavně, aby zažil ten pocit jako z toho, že má něco hotového. Wow. A jako, co říká jako reference, tak ty lidi vůbec nehodnotí, jak je tam obsah. Jak je tam, jo. Říká jako jo, dobrý, je to poskládný hezky, ale nejvíce mi líbilo, že jsem to fakt šel a udělal. Že jsi mě jako motivoval, jo. Že jsem to musel udělat, to bylo úplně to nejlepší, co bylo. Já jsem si koupil x kurzů a všechny jsem takhle zahodil, ale tohle jsem dodělal. Takže, no, tam... takže jsem se rozkecal o svým produktu trošku, no. Sorry. Takže tam stál Dušan, jo, s Rákoskou a musíš to udělat, nebo bude zle. Stál tam systém. Stál tam systém s Rákoskou, to je jako další věc, jo, která se v tom mém podnikání změnila. Já chci, aby ty produkty už tolik nestály na mém jméně. Aby to spíš stalo na té značce. A tu affiliate výzvu, já jsem ji vymyslel, udělal jsem nějaký systém, ale provádět ty lidi, tím je už schopnej téměř kdokoliv, kdo rozumí afilu, jo, nebo kdo jako zná to řemeslo. Takže já mám v týmu další jako schopný affiliate manažery a vize je i taková, že já ten systém takhle jenom jako předám a provádět tím budou už úplně někdo jiný. Nikde tam víceméně nefiguruje moje jméno, i je to opravdu jako postavení tak, aby to bylo takhle snadno delegovatelné. Což je jako další věc, kterou jsem od začátku roku v tom podnikání změnil. Vlastně cokoliv, co teďka dělám, tak nad tím přemýšlím tak, aby tam kurva to moje jméno už nehrálo takovou roli. Je to samozřejmě mnohem těžší, protože to mé jméno ti strašně moc pomáhá v tom biznise, strašně moc jako prodává, ale jako nerozkrájíš se. Takže tak. Mně se hlavně líbí ta myšlenka, když to vlastně vezmu na tu biznisovou stránku, kdyby to mělo někoho inspirovat vlastně v té cestě jakoby toho podnikatele, tak si na tom hrozně líbí, že vlastně ty jsi, dejme tomu, dosáhl nějakých svých milníků na poli toho, když to řeknu, jako vrcholného affiliate jako takového, toho rubače, který ty kampaně dělá, nebo ten, který dělá toho manažera a vlastně manažuje ty lidi v tom programu a dostal ses prostě do nějaký fáze, kdy jsi řekl, možná je čas to trošku změnit, možná je čas to někam posunout dál, možná je potřeba se pustit do akce zase v nějakých jiných segmentech a vybudovat si nějaký podhoubí toho svého systému na svý značce a já v tom vidím vlastně v tom Affilbestu jako takovou, když to řeknu, školu affiliate, jak vlastně, jak začít, jak s nějakou prostě brutální podporou jít do akce, není to jenom o tom si koupit nějaký online kurz a naučit se to od lidí, kteří tomu rozumí, s nějakou komunitou a tím, že pak tam je prostě připravená platforma, kde jsou projekty, které odpovídají tomu, co jsem se učil, tak je to vlastně v tu chvíli nějaká, jak kdyby, zkouška z dospělosti.
Takže to se mi na tom líbí, proto já jsem i chtěl, aby jsme ten Affilbest tady jako zmínili, protože já bych rád tady si zval lidi, o kterých se já myslím, že něco v tom biznise dokázali, a aby tady zazněly vždycky prostě produkty, typy a doporučení na věci, které já považuji za velice, velice dobrý. Já si myslím, že teď je asi nejvyšší čas, abych si dokázal s tebou povídat hodiny, ale možná teď je ta správná doba přejít na úplný závěr. Já bych ti teďka chtěl moc poděkovat, že jsi tady s náma strávil nějaký čas, že jsi byl konkrétní, že jsi šel přes svůj příběh, to si hrozně moc vážím. A jestli budeš pro, tak bych šel na nějakou sérii otázek na tělo, nějaký různý, no uvidíš sám. Jsi tak s tím OK, nebo ještě něco by mělo zaznít? Hele, tak kafe už mi došlo, alkohol tady žádnej nemám, tak radši pojďme rovnou na to. Jo, tak to sfoukneme, ať můžeme jít na pivo, jo? Nebo... No, nějak tak. Dobře. Ale Dušane, já jsem si tedy pro tebe připravil pár otázek. Tím, že je to vlastně druhý díl teprve, tak neměl jsi ještě žádnou moc šanci se na to nějak extra připravit, že bys si to naposlouchal někde, maximálně z naší nějaký společný přípravy před podcastem. Tak tady první otázka. Na tu první otázku jsme v podstatě už odpověděli, nebo tak nějak vím, co mě na ní řekneš, ale přesto možná i pro takový shrnutí a pro nějakou aktuálnost se tě zeptám. Co tě dneska nejvíc baví a naopak co tě nejlíp živí? Mě nejvíc baví. Nejvíc mě baví, když vidím výsledky. Když vidím výsledky u těch partnerů, kterým pomáhám. Já mám takový osobní milník a to je v jedné kampani nebo třeba v jednom měsíci pomoct 100 partnerům k tomu, aby získali svoji placenou konverzi. Zatím se mi to nepovedlo, jo. Skončili jsme někde asi kolem 90. A to mě jako motivuje nejvíc tohleto, jo. To mě fakt baví, když vidím výsledky těch lidí. Když udělají to, co jim řekneme, a ono jim to přinese nějaké výsledky. To mě baví na tom. Co mě živí? Tohle mě živí. Akorát je to jako těžký. Já to trošku rozvedu, jo. Když jsem dělal v tom offlineu, tak když jsem vyvrtal dírku a smontoval nějaký nábytek, tak jsem si dokázal jasně spočítat, kolik vydělám. Když tady motivuju partnery, když jim říkám, co mají dělat, tak tam ten výsledek tak jako okamžitě nedokážu si spočítat. Takže je to trošku těžší, jo, ale jako zároveň je to boží, jo. Takže já ti jenom připomenu, děláš, co tě baví, vidíš to? Jo, asi jo, asi to tak bude. OK. Hele, jaká je nejlepší rada, kterou jsi kdy dostal? A budu hodnej, stačí mi jedna. Tak jo. No, nejlepší rada, já už jsem jí říkal, a to je, pokud se ti nedaří tak, jak by si chtěl, kdekoliv, v jakýkoliv oblasti, jo, to nemusí být jenom biznis, tak je to zkrátka jenom něco, co nevíš. Tečka. Tohle je z knížky Myšlení milionářů, myslím. A jako byla to asi jedna z prvních knížek, který jsem si o biznisu a o tomhle tom přečet. A zkrátka to platí, že jo? No, prostě pokud jako nevíš, jak na to, no tak jdi a zjistí, jak na to. Super, díky moc. Pak tady mám jednu takovou, která úplně nebude souviset s dnešní situací s koronavirem, ale zeptám se tě, jak vypadá tvůj běžný pracovní den? Běžný, opravdu jako běžný, ne teďka, kdy jsme jako zavřený doma, ale jak zhruba vypadá prostě tvůj běžný pracovní den? To záleží, na čem zrovna dělám. Jo. Je to teda rozdělený tak, že dopoledne se snažím řešit priority a odpoledne ty menší priority. Nicméně jako ty priority se strašně mění. Jo. Občas je tou prioritou zavolat 10 partnerům, oslovit 10 lidí na Facebooku. Občas je tou prioritou nezvedat telefony a nikomu neodpovídat. Jo. Takže
já většinou mám jasný plán na další den, na další týden. Vím, jakoby, co potřebuju udělat a tomu uspůsobuju všechen čas. Takže když potřebuju napsat článek, tak dopoledne nevnímám. Jo. Stává se, že občas si ruším porady, říkám, hele, mám flow, nevnímám, kašlem na poradu, píšu. Jo. Mám flow. OK. Dobrá, dobrá. Hele, máš za ten den, nebo třeba týden, nějaký rutiny, nějaké věci, které ti pomáhají, nějaký prostě ranní startovače, nakopávače, nebo naopak večer, abys vypnul, něco, co ti prostě vylepšuje den, nějaký pravidelné rutiny? Pravidelná sklenička vína? A to si asi nemyslel, veď. Ale jako v tvým případě to jako vezmu. Tím teda nemyslím, že by Dušan byl alkoholik, ale prostě odpovídá jako po svým. Takže vzal, ale zkus ještě zamyslet. Jasně, jasně. Hele, asi jako úplně nemám rutiny, jo. Možná jednu jo, a to je plánování. To je jako opravdu detailní plánování na roční bázi, měsíční, týdenní, denní, jo. A když jako jsem v situaci, kdy najednou se to na mě valí ze všech stran, nevím, co dělat, tak dělám to, že všechno vypnu, napíšu si úplně všechny ty myšlenky, které tady lítají a rozplánuju si to. Naplánuju si to znovu. Takže to je asi jako rutina, kterou dělám dlouhodobě, pravidelně, každý den, nějakým způsobem. Ať už je to večer, plánuju jako další dny, nebo ráno si plánuju to. Že jo, asi jako plánování za mě number one, to je asi ta rutina, kterou potřebuji dělat, bez který bych nemohl vůbec fungovat. Super. Hele, máš nějaký koníčky, nějakou zábavu, u který vypneš, nemyslím business a nemyslím chlast, něco jiného. Jo, škoda. Hele, mám spoustu koníčků, spoustu jako věcí, u kterých vypínám. Ať už je to cvičení, buď chodím do poslovny, nebo teď jsem začal cvičit doma, nějaká situace mě k tomu donutila, nebo prostě úplně jednoduše vypnu u filmu, u seriálu. Jo. Teď jsme začali hodně hrát deskovky, to mě taky baví, že se u toho musí soustředit, takže ti vypnou myšlenky, které lítají na biznis. Takže není to jenom o biznise. Jo. Opravdu jako naučil jsem se odpočívat, vypínat, relaxovat, zaklapnout ten počítač. Mám takovou jako jednu věc. Já chodím makat do kanceláře, takže občas dělám to, že ten počítač tady nechám schválně. Prostě jdu domů bez počítače. Jo, pak teda furt sedím na mobilu, ale to je zase jiná věc. Ale jo, opravdu prostě jako odepřít si tu práci. Mám takovou zkušenost, že když si na dva dny dám pauzu, tak pak mě to mnohem víc baví. Jo. Pak jako to jde mnohem rychlejš. Takže jo, snažím se jako odpočívat, číst knížky, všechno, podcasty poslouchat a tak dále. To je super to nechávání počítače. Já zase teď jako v kanceláři, já zase teďka plánuju nebo přemýšlím, že bych udělal to, že bych třeba v neděli úplně vypnul jako telefon. Nebo respektive vypnul třeba sociální sítě, aby si mě prostě jenom dovolali třeba rodina nebo někdo, kdo jako potřebuje, ale víš, být úplně jako offline bez toho telefonu, něco takového. Já jsem si na začátku roku odinstaloval Facebook z mobilu, abych na něj furt nalézt. A člověče, jako já jsem slyšel od hodně lidí, že tohle to udělali a že jako super. A já jsem jako nějakou změnou nepocítil, jo. Takže jsem si ho tam teďka zase vrátil a jako funguju v pohodě i s tím, jo. Takže mě to nějak netrápí a mám to tam jako především z pracovních důvodů, protože na Facebooku hodně komunikujeme právě s těma partnerama a já jednoduše potřebuju vědět, jako co se tam děje nebo neděje. Takže to je super, že tohle vlastně říkáš člověku, který dělá jako Facebook reklamu, no. Já to úplně udělat nemůžu nic takového. No jasně, já to mám hlavně jako z profesních důvodů ten Facebook, no. Jasně, rozumím. Doporuč nám nějaký lifehack, ať už to je, ono to lifehack zní samozřejmě hezky, všichni to řeší, ale nějaký nástroj, aplikace, klidně zařízení, spotřeby, čím je to úplně jedno, cokoliv, co ti denně usnadňuje život. Co ti posouvá, co ti usnadňuje práci, život. Kávovar.
To se spotřebič, tak kávovar. Dobře. Já jsem neměl říkat spotřebič, to je pravda. Moje chyba. Neměl. Hele, tak počkej, jak já se tady kouknu do mobilu, co tady mám za apky. Co mi určitě pomáhá, je těch apek na to je spoustu. Já tady mám, myslím, že se to jmenuje Forest aplikace. To je jednoduše, prostě si tam zadáš 20 minut a těch 20 minut jako pracuješ. Ta aplikace je kouzelná v tom, že jakoby zasadíš stromeček a když během těch 20 minut vypadneš z té aplikace a když se třeba kouknu, co je nový na Facebooku, tak stromeček umře. A to jako samozřejmě nechceš, aby stromeček umřel. Takže tohleto používám zase, jako nemám žádnou rutinu, ale v momentě, kdy jako cítím, že jsem hodně roztěkaný, lítám sem a tam, tak si tohleto zapnu a jdu jeden úkol vyřešit. A můžu se zapnout třeba jenom na 5 minut, jo, nebo na 10 minut, jo, ale prostě jako jde o to, abych tady měl nějaký impuls, který mě fokusuje na jednu věc. Jinak spoustu jiných aplikací jsem z mobilu odinstaloval, jo. Je tam opravdu jako jenom pár takových vychytávek, který používám. Jo, já si jako dobře pamatuju, jak jsem ti aplikaci Forest ukazoval někde v hospodě na pivku. To jsi byl ty? Jo. Tak to, ale tak to jsem možná zapomněl, já mám z konference Osobní růst, tam jsem se o ní rozvěděl. Pamatuju si, když jsem mluvil o tom umírajícím stromečku a ty říkal, jo, to je dobrý, to je návykový. Já právě mám v telefonu složku, pojmenoval jsem si to For Testing a tam doplňuju pravidelně seznamy různých. Jo. A pak vždycky testuju, když mám volný čas. Pak mám ještě jednu apku, teda když už jsme o těch návěcích. Ta je úplně boží, jo. Tam řekneš, co chceš dodržovat, jaký návyk chceš dodržovat, jaký zvyk. Já třeba jako studuju angličtinu, tak chci každý den studovat minimálně 20 minut. Tak to té aplikaci řekneš, zadáš tam kartu a každý den jí musí říct, jako jo, splnil jsem to. Pokud jí to neřekneš, tak ti strhne $5 a pošle je, kam si zadáš. Buď tě pošle na karitu, nebo nějaký armádě, nebo prostě někam úplně jinam. To je jako, jo, buď na něco pozitivního, nebo na něco negativního, aby tě to správně motivovalo. A to je tady boží, tohleto, jako jo. To opravdu, jako pokud si chcete vybudovat návyk, tak si nechte šáhnout na peníze a to je úplně jiná motivace, než si odškrtávat políčka. Hele, o ty jsem už taky slyšel, ale nepamatuješ si název? Že bych to dal potom pod video? Jo, teď mi to naběhlo, je to Stick. Stick. Jo. Jinak já pak vám vlastně všem dám zase pod video odkazy na všechny tyhle ty různé věci, co tady zazněly. Najdete to na suchytomas.cz/podcast, tak tam Dušan bude mít svůj příspěvek a budou tam všechny tyhle ty odkazy, to tam bude. Tak já tady mám ještě jednu, dvě otázky. Vlastně jednu. Rutiny jsme tak nějak volně probrali, návyky. Tak poslední. Hoď nám nějaký, buď tak hodnej a hoď nám nějaký tip třeba na nějaký film, dokument, seriál, anebo jenom knížku, která tě hodně ovlivnila. A nemusí to být ten biznisový. Je to na tobě. Hmm. Tak, aby to nebylo biznisový, tak já miluju film Srdci bouře, se to jmenuje. A myslím, že to je správně, ten čekla teďka. Je to z období druhé světové války. Je to o tom, jak Winston Churchill převzal vládu a jak vlastně ved politiku v době té druhé světové války. Což je jako můj velmi oblíbený film, protože já obdivuju Winstona. Je to jako můj oblíbený hero. A jako je v tom spousta inspirace v tom filmu. Takže aby to nebylo biznisový, tak bych doporučil tohleto. A knížku. Když už jsme u té války, tak si úplně přesně nespomenu na jméno té knížky, ale myslím si, že to jsou váleční strategie v biznisu. A je to knížka, která byla napsaná asi před 3000 lety. Zkrátka je strašně stará, je to čínský učení. Je to, myslím, že i veršovaný, je to přeložení do češtiny i s vysvětlivkama, jaký vlastně myšlenky tam jsou, jak je používat v tom biznise.
A je to strašně hubená knížka, takže ji přečtěte rychle. A za mě jako je tam spousta prostě inspirace, co jako je, jak ten biznis vlastně vést, jak dělat marketing, jak dělat obchod. Že tohle jako je za mě možná jedna z top knížek vůbec o biznisu. OK, OK. Dušane, já ti moc děkuju. Bylo to super. Mám takový pocit, já tady totiž nevidím přesně, jak dlouho nahráváme, ale řekl bych tak, zase se asi blížíme tak hoďce a půl zhruba. Mm-hmm. Myslím, že jsme toho probrali opravdu spoustu od nějakého začátku podnikání přes online marketing, affiliate, různý nějaký návyky, typy takovýhle. Možná asi poslední otázka. Co bys na závěr třeba nějaký vzkaz zkázal posluchačům, pravděpodobně následují hodně lidi, co začínají s podnikáním, co vytváří nějaký obsah, ať už to jsou prostě zakladatelé různých startupů, firem, projektů nebo freelancři. Máš prostor na jakýkoliv vzkaz, pojď to zakončit. Tak já bych jim zkázal, ať se jdou kouknout na afelbest.cz. jako správný obchodník. No, pak se ještě můžou kouknout na dušansouček.cz, ale aby jsme to teda zakončili nějak motivačně, pozitivně, optimisticky, tak já vždycky říkám těm lidem, kteří se mě zeptají na nějaký podnikání, tak říkám, podnikání se nedá vyzkoušet. Jo. To je buď do toho jdete, nebo nejdete. Takže pokud teďka váháte, přemýšlíte, špekulujete, ptáte se, tak je úplně jedno, jako co vám lidi říkají. Jo. Je to úplně jedno. Prostě jděte a udělejte to. On to ve finále jako bude vypadat úplně jinak. Jo. Já jsem před rokem zakládal tu myšlenku Afelbestu, tak jsem měl úplně jinou představu, že to bude vypadat, než mám teď. A za rok budu mluvit úplně stejně. Jo. Takže podnikání je o tom, že každý den řešíte neustále nový a nový problémy. Jo. Takže neváhejte, neskoušejte, zkrátka do toho jděte a ono to nějak dopadne. Super, super, díky moc. Tím jsme vlastně odpověděli na poslední otázku, kde tě lidi najdou, pokud by tě chtěli kontaktovat, tak je to Afelbest nebo web dušansouček.cz, říkal jsi? Říkal jsem správně a ještě se můžou kouknout na tu affiliatevýzvu.cz. OK, OK. Tak jo, já ti moc krát děkuju za tvůj čas. Měj se krásně a ať se daří. Vám taky děkuju, že jste poslouchali a těším se zase někdy u dalšího dílu podcastu. Tak jo, mějte se. Čau, čau. Díky za pozvání. Čau, čau.